jsi to říkal o tom malém, kdeže byl ráno? Plavat. Plavat byl. Jo. Neříkej, že už umí plavat. Umí plavat. Bez kruhu, bez ničeho. A kolik že uplaval? 20 metrů, jsem velký bazén, tu 25 uplaval. Celou 25. A pak jste byli kde? Lyžovat. Pak dneska ještě jste byli lyžovat. A teď tady jedeme na hokej. A teď jdete na hokej. Počkej, a kdo večer padne? Večer musí padnout Matýsek. Matýsek. No, tam není. Protože máme doma ještě nějaké povinnosti, ne? Tak dobře, uvidíš.